Takže ahoj, já vás všechny zdravím u mého dalšího videa. A trošku ten titulek možná zní moc intimně, ale nebojte, nebudu tady rozebírat nějaké takové choulostivé záležitosti. Já jsem si pro vás připravila my first time tag a ten tag je tedy o tom, že vám budu říkat nebo budu odpovídat na otázky celkově, co jsem kdy dělala poprvé. Takže jdeme na to. First tweet, to znamená, když jsem poprvé něco dala na Twitter, tak asi nikdy v životě, protože Twitter tady mám, ale nikdy jsem ho asi nepoužila. Které bylo první video na YouTube, které jsem kdy viděla? To bude asi video od Zoely, nebo možná nějaký klip na nějakou písničku, vůbec nevím, co může být první video, ale nejspíš teda, asi to nebudou přímo youtubeři, ale nejspíš to bude nějaký hudební klip, který jsem prostě viděla před pár lety. První osoba, kterou si sledoval na YouTube. Tak moje první osoba, kterou jsem asi začala sledovat, byla Zoela nejspíš, která má nynější době asi něco přes 10 milionů odběratelů, takže i já jsem tomu propadla a mojím první osobou, na kterou jsem se tak jako pravidelně dívala, byla asi Zoela. Jaký byl tvůj první profilový obrázek? Fíha. No, myslím si, že si ho vybavuju. Jestli ho najdu, tak vám ho tady zkusím dát někde vedle mě, jak jsem vypadala, když jsem si zakládala Facebook. Si stále mluvím ke své první lásce. Tak uvažuju první láska, tak jestli je to myšleno jako úplně první láska, tak to byl můj kamarád Oliver ze školky a s tím se pořád bavím a jsme dobří kamarádi. Jaký byl můj první alkoholický drink? Jestli se považuje jako drink, anebo to můžu říct i jako pití, nevím, jako první bylo určitě nějaké pivo, když jsem byla malá, tak jsem prostě olizovala pěnu a podobně, ale jako první alkoholický drink bych řekla, že byl nějaké mojito nebo Sex on the Beach, ale spíš bych řekla, že mojito. Jaká byla moje první práce? Moje první práce bylo asi okopávání řepy, když mi bylo asi 15. S kamarády jsme se vydali na pole a pracovali jsme vždycky asi od 5 do rána, asi do 1. S tím, že jsme chodili po poli a okopávali plevel na řepě. Jako takový dream job, no. Jaké bylo tvoje první auto? Já jsem ještě auto teda svoje neměla, ale když jakoby beru první auto, v kterém jsem kdy jela, jakoby od rodičů, tak to byl Fiat Marea. Jak byla první osoba, které jsem dneska napsala? Tak první osoba, která jsem dneska napsala, byla asi moje mamka a napsala jsem jí e-mail. Jaká byla moje první osoba, na kterou jsem si vzpomněla dnes ráno? Tak to byl určitě můj přítel. Kdo byl můj první učitel na základní škole? A to byla paní učitelka Širancová, mám ten pocit, jmenovala se Širancová a měla strašně kudrnaté vlasy a větší nos, to si pamatuju. Kde jsem jela, když jsem poprvé letěla letadlem, tak to bylo Bulharsko a jela jsem s rodiči na dovolenou. Kdo byl můj první nejlepší kamarád a jestli se spolu stále bavíme. Takže můj první nejlepší kamarád byla asi moje kamarádka, sousedka a sestřenice Danča. A s ní se ona je teď v zahraničí, takže se nějak nebavíme, ale když se prostě potkáme, pozdravíme se, i s chvilku jsme spolupracovali, takže pořád se tak nějak bavíme. Když jsem poprvé u někoho přespala, takže já jsem jako malá přespávala hodně právě u kamaráda Olivera a to jsme byli malí, to jsme byli ve školce. A nebo jsem hodně i přespávala u babiček, takže buď babička, anebo kamarádi. Co byla první věc, co jsem udělala dnes ráno? Tak první věc, co jsem udělala dnes ráno, je, že jsem si zapla počítač. Můj první piercing, takže můj první piercing jsem dostala na narozeniny, nebo jako poukázku na ten piercing, to jsem dostala na své 18. narozeniny, mám ten pocit, a takže můj první piercing jsem si nechala dát, myslím si, že to bylo 16. prosince 2014, 13, sakra, nevím, ale bylo to 16. prosince, to si pamatuju. Moje první zlomená kost. Já jsem asi nikdy v životě nic zlomeného neměla, musím zaklepat, takže žádná. První film, který si pamatuju, že jsem viděla. Já si pamatuju, že jako malá jsem naprosto milovala Slunce seno, my jsme to měli na kazetě a pořád jsem se do toho dívala dokola. A nebo to taky byl Sám doma, kterou jsme taky měli na kazetě, takže to budou asi filmy, které jsem prostě úplně poprvé v životě viděla a pamatuju si je. Moje první navštívená zahraniční země, to bude asi Slovensko nebo Polsko, to si vůbec nepamatuju, kde jsem byla poprvé, anebo taky Chorvatsko, ale to už je dávno, to už si nepamatuju. Kdo byl můj první spolubydlící? Můj úplně první spolubydlící byla teda Market s Tominem a jsou to moji kamarádi, s kterými bydlím teda v Brně, protože jinak předtím vždycky jsem bydlela s rodiči, takže žádná spolubydlícího jsem neměla, až v Brně. Kdybych měla jedno přání, co by to bylo?
To je hodně těžká otázka. Co by to bylo teď, kdybych měla jedno přání? Asi, aby byli všichni moji blízci zdraví a spokojení. To jsou asi 2 přání, takže asi zdraví, to je nejdůležitější. Jaký byl můj první sport, který jsem jakoby takhle někdy ve volném čase dělala? To bude asi... Já jsem spíš byla vždycky tak jako hudebně založená, takže já jsem hrála na housle a na kytaru a na flétnu a na ty sporty mě naši moc nechtěli dávat, já jsem byla dost hubená a tak. A první sport, to jsem chodila asi na gymnastiku ve školce. Co je moje první věc, když přijdu domů? Asi záleží, jestli doma tady na Maltě, anebo doma jako doma. Moje první věc, když přijdu domů v České republice, tak je, že se jdu přivítat s naším pejskem. A první věc tady na Maltě, co udělám, je asi, že se jdu napít. To většinou dělám, když přijdu, anebo si zapnu Wi-Fi. No. Poslední otázka, taková pěkná otázečka, a to je, když jsem dostala svoji první pusu. Svoji první pusu jsem dostala právě že od své dávné lásky, od Olivera asi, a dostala jsem ji někdy v 5-6 letech, to vám asi teď nepovím. Ale byly takové ty prostě dětské lásky, měli jsme i svatbu ve školce, ale to strašně roztomilé. A jak říkám, doteď se prostě kamarádíme, takže to byla asi moje první pusa v životě. A jinak taková jako opravdová pusa, to mi bylo 14, 13, nevím, asi 14. Mám to pocit, že 14, vím, kdo to byl, ale zmiňovat to nechci. Tak jo, to by bylo z mého videa všechno, bylo to takové odpočinkové video, doufám, že se vám teda líbilo a něco jste se o mě dozvěděli. Jinak, kdo mě ještě nesledujete na mých sociálních sítích, tak mě určitě sledujte na Instagramu a na Snapchatu, kde jsem začala být docela aktivní, začalo mě to docela bavit. A já se na vás budu těšit u dalšího videa, předpokládám, že to bude zase vlog, takže doufám, že se vám ty moje vlogy líbí a mějte se moc hezky, ahoj!